Takže čau lidi, tady já Kuky. V minulých dílech Minecraftu jsem vám říkal, že natočíme nějaký ten tutoriál, tak jsem si tady už vytvořil takhle trošku předvedenou mapu a tenhle tutoriál bude zaměřený, jak jste si mohli všimnout v popisku videu, bude to, jak postavit sněžnou farmu, abyste měli nekonečno sněhu. Tak já vám to hned ukážu, hned také na dokonalý rovině jsem si dal. Vezmeme si třeba kamennou suť, no a potřebujete k tomu hlavně 3 sněhy, vždycky používám, a 3 dýně, jo. Takhle si dáte 1, 2, 3 a 1, 2, 3. Takže si to spojíte, teďka na jedné straně, na druhé straně, na jedné straně, na druhé straně. Teďka skočíte dolů, tady si uděláte takhle, z druhé strany to samé. A tady si třeba můžete udělat takovýhle skutky, abyste tam mohli vylejst. Jen jako dezi, a teďka vezmete ty 2 sněhy, dáte je na sebe a na to dýni. A teďka já to udělám tak, vezmu takhle a vyskočím a udělal se mi sněhulák. A ještě jednou si uděláme. Já to dělám vždycky ze 3, jo. Já to jenom jste viděli. Teď si rozkopnu ten sníh, skočím dolů a teď si vezmeme třeba lopatu, jakoukoliv prostě diamantovou, železnou, kamennou, jakoukoliv zlatou, dřevěnou. Bouchnete do něho, udělá se vám tady tohle. A to můžete těžit jak dlouho chcete, ale dokud nezabijete nějaký ty sněhuláky, tak vám to nevypotřebuje. Já mám kreativ, nekonečno věci a takhle, takže mě to nebere, ale vám to bude pořád házet další a další a další koule sněhový a ty se pak můžou udělat nějaký sněhový barák nebo takhle, jo. Takže to jsem vám chtěl ukázat, je to takový kratší a určitě si koukněte na další let's plays, co jsme dali na YouTube. No asi všechno a čau.